Zdarec. Máme za sebou Clash of the Stars sedmičku. Proběhlo to hodně zajímavě, spousta překvapivých zápasů, spousta dlouhých zápasů. Třikrát tři. Tři kola po třech minutách a hrozně moc takových zápasů bylo. Došlo tam k několika nepředloženostem, Bayer se choval jak šašek, kdo by to nečekal, že jo. A napadli teda uh, napadli tady až veselého. Gangsta boje. Jak na tom Gangsta Boy je, vlastně nevím, a na druhé straně, já se musím přiznat, nevím mě to úplně zajímá. Já bych mu rozhodně nepřál nic zlýho, to co se stalo je velmi špatně. A takhle by se to určitě dít nemělo. Každopádně, hmm, Gangsta Boy si něco jakože takhle i vykoledoval svým chováním. Je to špatně, ale koledoval si o to. Ehm, nevím, dál se k tomu jako asi úplně nechci vyjadřovat kdyby to napadení proběhlo po zápase s Fajnem, asi by se na to spousta lidí dívala jinak a nebyli by kvůli tomu tak naštvaní. Fajne si ten zápas zasloužila, dobrý posouvá se to do osmičky. Uvidíme, uvidíme co dál. Ale promotérem Clash of the Stars je Lesy. Bývalý profesionální bojovník, Dívali jsme se i tady na Twitchi, na streamu, na záznam z jeho zápasu s Mavarem Ružičkou. A on těch zápasů profesionálních za sebou nemá moc. Já jsem se koukal teďka na podcast, který doporučuji zhlídnout. Je docela dlouhý, má 28 minut, plus potom nějaký content ještě na Hero Hero. A Lesy se tam vyjadřuje ke spoustě věcí. Svý názory na oktagon, svý názory na Mavara Růžičku, svý názory i na Datla a podobně. A já teda musím Lesimu nechat jednu věc. Lesy je poker face. Ty nikdy nevíš, co se Lesimu žene v hlavě, protože to, co vykládá, je vždycky korektní, je vždycky, řekl bych, velmi slušný a bez agrese. Já toho kluka v tomhle tomu obdivuju. Když tady řešil Mavara Ružičku nebo dostal dotaz na Mavara Ružičku, tak říkal, hele, jsme chlapi, ty emoce můžou ujet, může se to stát. Já si nemyslím, že až jako takovýmhle extrémem by se to mělo, mohlo stát a bylo by to obhajitelný. Jako Borec na mi vypnutý, ještě dostává facky a podobně. To je trošičku špatně. Ale je to lesího názor, brát mu ho určitě nebudu. Mavar za mě patří do klece. Mavar je bojovník a Mavar patří do klece. Ale ať si nechá takovýhle excesy právě na tu klec, jo. A ne na, ne na ulici. Dál, dál jako za mě OK. E, řešil oktagon a víceméně jako, hele, takhle. Real Fighting je konkurencí pro Octagon a už aktuálně velmi zajímavou. A myslím si, že Clash of the Stars je velmi zajímavá pokoukaná pro lidi taky na to odpovídal na pár dotazů a ohledně i spekulací, kolik se třeba prodá PPVček a podobně v kleši. Osobně přeju jim dobrý kšefty. Vyhmátli v dobrou chvíli dobrý funkční model, který kleši přináší peníze, statisícový a, a tede, a tede PPVčka by byly ještě o to potom zajímavější. ale si sám říkal, že aby se prodalo třeba 300-400 tisíc PPVček, museli by tam mít hvězdu, která zabere všechny generace. Nějakou televizní hvězdu. Ne youtubera, ne tiktokera, ne nějakýho streamera a podobně, ale prostě televizní hvězdu, která by tomu udělala obrovský promo a obrovský jméno. Což je pravda. Nalesím se mně líbí jedna věc. Za A, že to z fajtu nemá vymletý v hlavě, že to nemá prostě vymlácený úplně do pryč. A za B, že na to, jak je mladý, má neskutečně. Řekl bych střízlivý, možná bych řekl, až jsem tam i syrový a ne docela jako uh, optimistický názory. Ale to patří k biznisu, kdy on sám vykládal, že po několikátým fajtu uh, v kleci si řekl, že on chce vydělávat peníze ne si sem tam vydělat, ale chce prostě vydělávat peníze. Takže pořád zůstal u fajtu, i když bizárních. A je schopen tím vydělat velmi zajímavé peníze. A navíc účastníkům je schopen zaplatit taky velmi zajímavé peníze. Já tady mám ještě jeden rozhovor, na ten se mrkneme v celé reakci. Tam ten podcast vám doporučuju a doporučuju se potom podcastu podívat podrobnějc, protože speciálně hostem v Red Cardu byl i Mavar. A to po svým obvinění. Teďkom nedávno tam byl, jo. Což znamená, ty se můžeš podívat, jak ten kluk tichučko, jak ten kluk mluví, jak se vyjadřuje, jak vnímá svý okolí. Byl tam i Mikulášek, Baba Jaga, za mě, a tady je Mavar, tady je Mavar, jo. Mám to nakoukaný, rozkoukaný, a já sám se k němu určitě vyjadřovat nebudu. Hele, já jsem dělal bojový sporty poměrně dlouho. Rád bych se k ním zase vrátil. Samozřejmě spíš jako kondičně. A měl jsem někdy na ulici nějaký konflikt, který by byl možná kdysi dávno, možná něco. Ale neřešila to policie. Prostě jsme si to vyřešili fackovačkou a bylo hotovo, jo. Někdy jsem neměl na ulici nějaký extrémní konflikt. A když už bych měl na ulici extrémní konflikt, tak mě asi nenapadne si to natáčet dávat si to na storíčko. A to je má věc. Já ho za to nesoudím, je mě to ve finále jedno. Um, pojďme zpátky k tomu Lesimu. Doporučuju ten kanál. Jo, má to dole, dole prostě v popisku. Lesy byl v Prima News. A my se spolu podíváme, co a jak. Vítám ve studiu CNN Prima News Tomáš Jelin Lesyho. Slavného to promotéra Clash of the Stars. Ah, Slavného. Ondro, děkuji, a vítám diváky. Tomáši, scházíme se tu vlastně dva dny po turnaji mm -hmm. vašem sedmém velkém, protože byl tedy ve sportovní hale v Hlešovicích. Mm -hmm. V základu, jak ten turnaj hodnotíš? V dobrém i zlém, co ti zůstane v paměti? V základu nebo nějak obecně dobře. Jsem spokojený, jak to dopadlo. Já tady musím říct, že taky. Byly to fakt zajímavé fajty. A už je tam vidět ten level, že ty hvězdy internetu přicházejí připravený na ten fight. Minimálně víc, než tomu bylo v jedničce, dvojce, trojce i čtverce. Fakt přicházejí připravení, zapojení a připravení se porvat o tu výhru. Ne si tam hrát na šašky a odstát si to za nějaký peníze, ale porvat se o ty peníze. Byly tam kaňky, probereme, předpokládám, ale jako celek jsem spokojený, volal jsem si už s vedením haly, taky jsou rádi, že takovou akci pro ně hodně nevšední tam uspořádali, měli dobrou odezvu jak od diváků, tak i od partnerů. Mimochodem Kleštěka směřuje do Ostrávy. To bude taky docela zajímavý. Haly, který tam bylo spoustu a říkali, že si nikdo z nich nepamatuje, kdy naposledy byla ta hala takhle narvaná, a kdy tam byl takový hukot. Takže jo, celkově v globálu jsme velmi spokojení. Je pravda, že to byla taková zátěžová zkouška po delší době pro tu halu, protože tam byl opravdu rachot velký. Mm, byl, byl To vím, že když jsem se tam bavil s Carlosem, tak si tak trochu postěžoval, že taková atmosféra nebývá ani na těch velkých turnech, jako by myslel od začátku do konce. Ona... Ano, to je přesně to, co já jsem říkal. Lidi, eh tady tyhle ty rádoby bizární e, fajty a tady tyhle ty vyměňovačky názorů a to řešení sporů v rámci veřejně známých osobností internetu zajímá víc než ten regulérní fight. Jo, než poctivý, dobrý zápas profesionálních bojovníků. Nebo aspoň mně to tak přijde. Protože jako vyprodat takovouhle halu, to je velký náhřez. Pak se graduje, mm -hmm. ale u vás je to hned skok a hned je mm -hmm. rachot od začátku do konce? No tak první takový opravdu velký rachot, mm -hmm. velká podpora byla o zápasu Kukismen a Kluk s Kamením, kdy hala několikrát, Kuk. nechci říct celá hala, ale většina lidí skandovala a fandila Kukismenovi. Takže to... A Kukismen obrovsky překvapil, ten nastoupil, fakt zvládl to, co by si myslel, že nezvládne. I to škrcení, prostě zvládl spoustu věcí a na něm vidět obrovský progres. To bylo, to byl moment, kdy jsem si řekl, OK, tak hala už se rozjela, už, už jsme prostě v zápase všichni. No a je nějaký teda moment, když se fakt zeptám na ty momenty. Pro tebe top moment mm -hmm. a pak třeba moment, který, za který rád nejsi. Mm -hmm. Sportovní výkon nebo zápas, asi nejlepší Dan Bayer a Alex Zach. To byli... Souhlasím. To bylo fantasticky připravený ten fight. Borci byli odhodlaní, nedali si nic zadarmo. To bylo na hodně, hodně vysoké úrovni. Fakt šikovní kluci, oba dva připravení kondičně, taktik taktičně, taktiko, mentálně, šli vyhrát oba dva a super, super výkon. Dobrý zápas byl třeba taky mezi Petrem Rajfem a Elmem, takový klasický střed wrestlera se strikerem, takže tam bylo, hezký, bylo hezké sledovat, komu to vychází a komu, komu naopak ne, moc, moc pěkné. Bylo tam spoustu do, dobrých, dobrých zápasů, pěkných výměn, takových pozitivních momentů. A te, ty negativní, tak samozřejmě nejhorší moment, kdy tady až veselý jeho nástup a jeho napadení. Kdy tam někdo z publika, nějací dva mladí kluci naběhli, strlili ho na zem. Já jsem se trošku bál, že ho, že ho nějak silně práštili, ale potom z těch pět zpětných opakovaných záběrů bylo vidět, že, že tomu tak nebylo. Promiň, skočím tě do toho, omlouvám se, ale plno lidí e, to hodně řeší, ty záběry, a tvrdí, že on jaksi trošku to přehnal s tou reakcí, e, neboli, že se mu za k moc nestalo, tak jako pak předvedl. My jsme, my jsme potom sbírali během gala večera i po něm do dneška vlastně informace, různé Jeho. názory různých lidí. Samozřejmě nás primárně zajímali o zdravotní stav. On skončil v nemocnici, tam se spekulovalo, vznikla nějaká fáma taková, že měl zastavu srdce. Aha, tak, pojď. To můžu vyvrátit, že neměl. Jasně. Měl, dopadl relativně dobře, on ještě v noci ho propustili z té nemocnice. Já totiž vím, že přijel večer na afterparty. Klešovou, jo? To je jedna věc. Druhá věc, četl jsem na TikToku, že Tadeáš opravdu, a četl jsem to někde přímo od něj a od lidí kolem něj, měl zástavu srdce. Takže lež. Tudíž, co si o tom chceš myslet? Že opravdu se tady až takhle vyhnul fajtu. Je, je, hele, je obrovský špatně, že někdo z publika skočí na fajtra, na účastníka zápasu, který má jít, uh, má jít do klece. To je špatně. Jo? Já jsem z toho nic moc neviděl, nemůžu se k tomu vyjádřit, že bych řekl, jo, hele, mu se tam jako nic moc nestalo, tam byly hodně špatné záběry a já jsem to sledoval v přímém přenose. Pak už se mě nepovedlo vrátit zpátky nebo si to pustit zpomaleně, protože prostě jsem na to koukal v PPVčku a dál jsem to moc neřešil. Pak jsem se koukal na Tadášu v profil, ale osobně já začínám zastávat názor, že tomu klukovi nemůžeš věřit ani nos mezi u... očima. A tvář mezi ušima. No prostě jako vůbec nic. Jo, Nějak osobně nerad bych se tím pitval dál a řešil bych uh, nějaké podrobnosti. Je to, a myslím si, že ale se v tom bude spousta reakčních kanálů pitvat a toho Tadáše v tom dokážou ještě vykoupat, jestli si to takhle zhloupě prostě vymyslel. A byl zpátky na hotelu, ale došlo tam zřejmě k nějakému šoku, k tomu adrenalinu, který v sobě měl. Asi se vyleká v šoku, jako v tom šoku prostě omdlel možná na chvíli spadl, nevím, bylo to tam nepřehledné, ale nic vážného mu není naštěstí, je v pořádku a Tam je nevrátí. právě byl tam ten moment, kdy on uh, vlastně byl jakoby v tom šoku nebo zaražený, ale někdo se ho tam ptá, jestli chce uh, záchranou, nebo uh -huh. jestli by chce uh, záchranu pomoc, zdravotníka, zdravotníka, uh -huh. tak a on kývne, že ano. Takže zas tak mimo úplně v tu chvíli. nebylo uh -huh. aha. Tak možná už, ne, to se mění ze sekundy na sekundu, že ten zdravotní stav, nevím, nechci soudit, Jasně. samozřejmě, hmm. taky nás napadlo to, že mohl třeba to vzít jako takovou cestu ven z toho zápasu, ale nevěřím tomu, já věřím, že bych, kdyby mohl, tak by nastoupil, protože přece jenom makal, trénoval, připravil se o ten zápas, takže. A nebo se prostě fakt jako připosrazil, jo? Bych se Červí, zdybil, kdyby, Červí. Kdyby, kdyby mohl, ale nechtěl nastoupit. U něj se zastavím trochu, protože jedna věc, která mě poměrně osobně i naštvala a zjistil, zjistil jsem ji až teď nedávno, protože to na mě vyskočilo, a, abych řekl zdroj, myslím, že to bylo Extra CZ, které s ním udělal rozhovor o jeho tetováních. Ty jsi věděl, co má vytetováno na rukách? Na rukách uh, nějaké ty mafiány? On má tady české vláhy. a to takové jako manželé Stodolovi, roubal, a tak. Já, já vím, že tam má nějakou pa, pa, Tady, to, ano, Pablo, to, jo, jo, to, to vím. To má kde, kde jaký kde člověk, kdo, ale <laughs> při tom okay. zvlášť tyhle ty, jako je roubal a tak mít vytetované, to je docela To je docela uchylný, tyjo, to je taky docela špatně, to tomu klukovi asi leco naznačuje, že jo. Protože e, většinou, většina lidí si vytetuje to, co je pro ně důležitý. Místo mojí svatby, datum mojí svatby, se vším všudy. Brali jsme se u pramene. jo, Moje cesty po světě, kde jsem se cítil fakt šťastný a podobně. A vytetovat si takový, takovouhle tématiku a ještě v několika kusech. Bůh to naznačuje, že tomu klukovi je jedno, za jakou cenu bude cringy, za jakou cenu prostě bude uh, ta, jak to říct, uh ta bláznivá osůbka internetu, anebo to tady má v hlavě poskládaný, na každopádně to velmi špatný nápad. Celkově i jako prezentace, vezměme si, že tady až má většinu života před sebou, toho pracovního, toho funkčního. A jestliže se vykašleš na TikTok, vykašleš se na bizar, vykašleš se na takovou tu um, svoji personu, která je jakože nebezpečná, tak si půjdeš žádat o práci s něčím takhle starýhozeným, anebo teda ideálně ještě si to potom přetetuješ, nebo to je, to je úplná blbost prostě, jo. Je to jeho věc, jasně, to je bez diskuze, a je to jeho tělo, ale vypovídá to o něm něco, jo. Vždycky prostě my jsme, my jsme svůj vlastní obraz obarvený vlasy, spousta náušnic piercingů, divný tetování a lidi na tebe koukají divně, přes prsty. Jako je, hele. Oh, jo. Já mám vyholenou palici a lidi se mě kontinuálně ptají, jestli jsem skinhead. Ne, prostě, holím si palici, protože to je ten nejvíc pohodlný účes. Jo. To se přiznám, přizná, že neznám ani ta jména. Možná jsem ta tetování viděl, ale nepoznal jsem je. Takže to ani nevím, že má to, víme Já tak, se právě tebe. dělal, že vlastně na těch záběrech jsem se pak díval, že s tím nastupoval, nemá mm -hmm. to ani nějak překryté a tak. Aha. Není za, za tebe, kde přijde ti to nevhodný? No, tak nevím, co k tomu vede. Je, On jestli... chce být zjevně kontroverzní, chce prostě jakoby strávat pozornost. Aha. A můžem... je, ta, je, tam třeba nějaká kontroverze v rámci odsouzení těch lidí, jako u Kajinka jdeme tomu, že se neví, jestli to no, byl, nebyl, nebyl nebo se tak, 8 lidí minimálně, nebo a, myslím, že 8 mu dokázali, nebo <coughs> mu dokázali. Aha. Stodoli mají a, na starost, nebo na svědomí taky několik lidí. Aha. A on si někoho takový, víte to je, tak se ptám na to, jestli vám to vadí, nebo nevadí. Tak, Případně, tak... kdyby vám to začalo vadit. Jo, tak teď už mi to vadí, to jsem, přiznám se, že ani, ani se nevěděla, ty jména jazná... jo, já se přiznám úplně stejně. To je pro mě novinka, jo. Já teda vím, že si vytetoval, prý si vytetoval fajného přítelkyní na stehno. Což mě přijde tak jako úplně divný. Jo, to je, hele, proč já bych si tetoval něčí přítelkyni? Tuplem, když mám doma přítelkyni. Ale zároveň s tím, <kly> na rovinu, s tím, že se Tadeáškovi něco stalo, tak zmizela ta možnost si toho věřit, že se tam fakt má vytetovaný nebo ne. Jo, Kdybych si to řekl, tak bych nevěděl, koho vůbec jde, mm -hmm. takže tak jo, pak budeme se bavit o tom, že pokud má zápasy dát, tak to musí být zakryté. No. Protože víš co, pak by člověk se ptal na to, kde budou ty hranice, až si vytetuje což no. samozřejmě vadí všude ve všech uh, slušných organizacích, mm -hmm. nebo až si vytetuje uh, střelce z fakulty, nebo no, tak jako, no, ne, a on uh, tvrdí, že si chce nechat vytetovat celý ruka, říká v tom a připadá si uh, jako frajer. Samozřejmě tím dokazuje, jaké byl to v základu. O, to, je, to je právě ta otázka, jestli je tady až tak jednoduchý, anebo jestli je to jako komplexní jeho kontroverze. Tak či tak, je to špatně. Jo. Jestliže bych si, no nevím, já si to nedovedu představit, že bych si nechal dělat takovéhle tetování. No já, jestli bych si měl nechat vytetovat nějaký obličeje, tak asi obličeje lidí, kteří mě v životě ovlivnili pozitivně. Jestli tohle Tadeáša ovlivňuje pozitivně, tak na druhé straně, jak se nediví, že mu někdo skočil za krk. Ať to bylo nahrané, nebo ne, jo? Musím za sebe darovi doříct, protože ano, třeba se tím zviditelní, mm -hmm. ale jako no, debil. jako cenu, u no, jakého jako publika, že jo? Ale jo, tak pokud se nastoupí do zápasu, tak ať si dá nějaký rush guard, tak to není vidět. No, tak jenom to mě... To říkám, to je čerstvá věc, kterou jsem mm, dneska Tak zjistil. zase děkuji ti za info. Já se tady dozvívám často nové věci, <laughs> <laughs> tak ale to je důležité, to není, to není sranda. Tak, uh, no a další věc, uh, která se hodně, lidi se mě ptají, jak jsem tam byl, tak se mě ptají, co ten ber a ten soukup, to bylo dohodnutý, ne? Mm -hmm. tak řekni. Jak to bylo? Ne, samozřejmě ani s náma. A, a běž... tak jasně, jako stoprocentně uh, tady byl lesy, i kdyby to bylo dohodnutý, jo, a vymyšlený nějakým způsobem, tak tady lesy nemůže říct, že, to tak, že by to tak bylo. Proč? No, protože by se za A dostal do potíží ohledně Fortuny, za B by se dostal do potíží ohledně, teda potom aspoň nějaké legitimnosti samotného kleše. Myslím, Že ani s Mírkem si tam, jako nikdo s ní, že nikdo s nikým si nic nedohadoval, možná to měl Bayer v plánu, že to nebylo, že by cítil, že na to nemá sportovně a takhle nějak spanikařil, nebo, že by to neudržel. Já osobně si myslím, že Bayer by měl na to sestřelit našeho mediálního magnáta. Chápeme se. Ale jestli to bylo jakože z vlastní hlavy Bejrovi, tak v tom případě toho chlapa absolutně nechápu. Jestli to bylo třeba v jeho rozhodnutí, že nedeklasuje staříka, tak potom by možná Bejrovi patřil i respekt. No, sorry. Jo. Kdyby, kdyby, to v Bejrovi seplo v hlavě tak, že si řekne, hele, já nebudu deklasovat tady starého chlapa 55 let a nebudu tam z něho dělat rozbitý pyré, nebudu tam z něho dělat žraloka na druhou, tak by možná tomu chlapovi patřil i respekt. Pro soukupá to bylo takový jako rozloučení se ze sportem, řekněme si to tak, jo. Já jsem viděl soukupovi tréninky, jestli ten barec boxoval někdy profesionálně, což boxoval, tak je absolutně z kondice, je absolutně z jakýchkoliv návyků, ze svalové paměti a fakt to nepůsobilo dobře, působil na mě jako strhaný stařec. Jestli to Bayer udělal opravdu jako z vlastní vůle, tak ten chlap ve finále a udělal to ještě v takovém cirkusu, který je pro něho vlastní, tak ten chlap opravdu je potom zajímavější, než by si kdo mohl myslet, jo? To by byl takový jako evil mastermind potom. čertví, čerdvý. Jako na úzdě možná, že to on, on, on si to možná plánoval, že to takhle ukončí, ale to, to, co má kdo v hlavě, to je těžko jako nějak ovlivnit a nějaké ty jejich plány. Naštěstí plán třeba Lauberové jsme zahatili, protože jsme se k tomu jako dostali nějak. Nevím, jestli víš, který plán. No ano, vy jste se museli vypořádávat docela z, z, jako z velkého jako věcva tentokrát. Ten, jako ten večer se povedl, ale na to, že to byla akce v, v nové... Lauberová tam měla v plánu dělat fakt jako neplechu, jo? S lištím, ocáskem zapichlím někde a podobně a... Mm, na tom gala večeru to podali tak, že prostě na poslední chvilku odpadla, že se připosrazila taky a našli za ní last minute v v publiku. A ta holka taky nebyla úplně last minute, jasně. A třeba, teď nevím, jak se jmenovala, asi nespomenu, to je úplně jedno, byla škoda, že u, té last mini, u toho last minute zastoupení aspoň neudělali nějaký copy. Jo, že tam prostě vláli ty vlasy a bylo, muselo to pro ně být velmi matoucí chvilkama, ta orientace v kleci. Hale, která je vždycky spojená s trošku s chaosem, tak tam bylo tolik jako šílených věcí, včetně toho teda včetně Lauberové, včetně pak Bejra. A já teda... Z... A ještě aj e, a se tam e, nějakým způsobem chytil s Undertakerem, nebo jak, se ten, jak si ten Borec říká, prostě na hlavu, no. Kmíním tu Lauberovou, protože já jsem původně to vlastně nikde nepsal, nebo tak, ale později jsem zjistil, že ono se to ven dostalo. Mm -hmm. Že to snad ten Žralok, nebo jak se ano. říká, pustil ven a tak. Mě to ještě na místě vlastně popisoval tvůj kolega uh, uh, ježi, a promiň, řeknu správně jméno uh, polsky. Mm -hmm. No, já budu co chodí s náma na schůzky. No samozřejmě. Tiberius. Tiberius. Aha. Já se promiň, nebo jsem si... Tiberius si promiň. já myslím, že, že, že teďka váháš, a. jak to vyslo, tu vyslovnost. Ne, ne, ne. ne. výpadek. Uh, už jsem starší člověk <laughs> asi, ale uh, Tiberius mi to hned říkal. Říkal mi, že teda, co se odehrálo, že ona chtěla nastupat Aha, no, no. Ještě na ještě vyzbroje na fuhozovkách nějakým e, e, no, něčím, no, kolíkem no, no. nebo co. A S naším kolíkem stanete se hned lištičkou. A on zareagoval by velmi pohodově. Řekl, že buď nastoupí slušně, mm. anebo může odejít. Ano. Ona si teda zvolila druhou možnost. E, Oceňuju ty Berivšovu reakci. Ale tedy, jak říká, popasovali jste se tam z několika? My jsme zrovna ten pří, tady ta situace, jsme věděli, že se možná blíží, protože, jak říkáš, žralok to vypustil tu informaci dřív, ono to se šířilo v kuluárech a na hotelu prostě se to šuškalo, že tady to plánuje, mhm. ale nám to neřekla, samozřejmě. Kdyby to řekla nám, tak ji řekneme hned, že vůbec a, a třeba by to zápasu sešlo ještě dřív. Ale myslela si, že ji to projde, že si to nikdo nevšimne, nebo nevím, co si myslela. Ale věděli jsme, že se to chystá, proto se o pár dnů, pár dnů před gala připravila i náhrada, právě ta Eliška, která tam byla pozvaná. Udělali se všechny důležité kroky tak, aby mohla na, případně nastoupit. Doufali jsme, že nebude potřeba, nakonec to potřeba byla. Myslím, že my ta informace, že nastupuje Eliška a její jméno vlastně samotné se ke mi dostalo opravdu 10 minut předtím, než vystoupila na scénu, nebo 15 minut. Takže to bylo hodně všechno šité horkou, hodně horkou jehlou, ale povedlo se, hezký zápas poměrně, takže fajn. Ano, ano, musím říct, že ty jak si vlastně v popředí, vlastně komentuješ, částečně moderuješ a tak, tak ty už má pak vzadu pověrně takovýhle. Mám, má, tam se dělo takové věci, o kterých já nevím, ani vědět nechci kolikrát, zpětně se to rozvídám a jsem rád za práci, jakou mám. Tak já doufám, že on se stále zdráha dělat rozhovory v Protože bych ho chtěl v češtině a u, už se učí čím dál líp, tak doufám, že to brzy vyjde, ale zaslouží si to, protože opravdu. E, no, ale e, on mi zároveň řekl vlastně, že byl z toho rozněvaný a říkal, mi to přeci nejde, tohle není žádný erotický veletrh. <tějí> no. Takže ocením a to. Je to Dobrý. Co lidi vás samozřejmě kritizují za ten bizár, mm -hmm. ale ono, víme, že bizár. Zrovna tady to spojení e, bizáru a když vidím e, toho gapu, to bylo jediný, co mě přišlo, jako že absolutně divný, marný a možná i zbytečný. Jo. Nemluvím o tom provedení samotným. To bylo úplně nešťastný. Jakoby na tu popularitu nestačí, že je potřeba to mít nějakých mantynalek. profesionálních mantynalek. Ano, ano. To, co a, jsem, a to jsem říkal. zatím Vám daří. Jiným ne a ne, proto to tak dopadá. No dobře, vrátíme se ale k tomu, v čem jsi viděl ještě Uh, velkou jakoby, reakci publika, že je to chytlo, že, že to byl ten zápas, který mm -hmm. je zasah možná víc, než jste čekali. Uh, jako vrátím se jenom rychle k tomu Kukismenovi, nečekal ano. jsem, že až tak velká podpora je u něho. Uh, takže tam to bylo silné. Mm, mezi Dan Bayer a právě ten zách, taky si to lidi užívali, ten, ten vyrovnaný souboj, který se předivá tam a zpátky hala bouřila. Oni fakt byli ty první, kdo předvedli vlastně nějaký ten jako profesionální zách. Jako, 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 přesně, přesně tak. Maximální snahu. Ano, ano. V zápase Žraloka s Vaškem, tam to bylo sice jednostrané, ale Žralok jako snesl tolik a stále hrozil. Aby... <laughs> Žralok toho spolikal tolik těch rán, že si říká, že si nebyl nafrčenej na něčem. Že to mně přišlo absolutně nemožné to ustát. bojoval, že hala to kvitovala a fandila mu, hodně, hodně reagovala a bylo to cítit. Jako já mám z celého gala večera pocit, že to bylo fakt nabité, že se lidi bavili. I u toho Elma s Raifem hodně, hodně fandili zápas Denčí a inkedory si netroufám typovat nebo komentovat, hodnotit tu halu, protože já jsem byl v takovém tranzu, že vůbec nevím, co se dělo kolem mě, ale věřím, že, že, i ten zápas si lidi užívali. Zklamání byl zápas Sumo. To... Ona nebyl Soules. původní soupeř. No, no nebyl původní soupeř, to byla jedna věc. Plus ten Gapa, a nevím, jestli fakt jako tak znervoznil z Ne, eh, Gapa, Gapa měl ten správný postoj, ale Bertík, jak si proti němu stoupil, tak um, si stoupl jako běžec před startem závodu. Jedna noha vzadu, odrazová, jo. A to je vlastně špatně, protože on má danou dynamiku a toho soupeře, který stojí v té tradiční pozici jezdce, musí prostě vyždouchnout. Musí. To je bez debaty. To bylo špatně. A ten rozhočí, ten rozhodčí to měl, protože to je náš jediný profesionální český sumo zápasník, tak ten rozhodčí tohle měl skorigovat. Měl prostě, to tam, to tam bylo špatně. Jo? Ono by to potom vypadalo obrovský jinak, když bez rozběhu, bez té odrazové nohy, bez té dynamiky do sebe ty těla, těla narazí. Je jasný, že Gapady by vážil 300 kg, to je jedno, kolik bude vážit narazí do něho, řekněme, 140 kg s dynamikou, tak o to musíš dochnout. do To je fyzika. Že musí vycouvat. Ale kdyby oba dva byli v té pozici jezdce, rozcapení, nachystaní takhle, ale jeden je nachystaný takhle a druhý je nachystaný takhle. A odrazí se a frčí. Jo, to bylo špatně. To je to, co měl rozhodčí korigovat. Oba dva měli být v té, v té pozici jezdce a potom se vlastně ty těla srazí. Bez dynamiky potkají se uprostřed a záleží na síle každého z těch borců, kdo koho kam vytlačí, jaký použije chvaty a podobně. Ne, že ho tam vlastně vyždouchne, v tomto případě doslova bysme jako kulečníkovou Mi prostě ani... Přišlo mi, že ani se nesnaží vyhrát, nebo že bylo takové odevzdané z jeho strany, takže to tam ta atmosféra trošku spadla dolů. Ale... Nemluvím o tom, já teď vidím v chatu, že už se řeší podezřelé sázky na Bertíka, takže to vypadá, že to GAPA prodal. Tak to by bylo úplně hodně špatný, no. A hlavně by to pro GAPu znamenalo následky. Velký následky, velký následky. Ale jako bylo tam spoustu krásných momentů a fakt mám jako zpětně na to vzpomínám velmi dobře a jsem spokojený s tím, jaká, jaká byla atmosféra na hale. protože to jsme se možná bavili. Nebyli jsme si jistí, jestli tak velká hala tu atmosféru nerozloží, prostě, že se to nerozbije. To se tedy... Ale to se nestalo. To <laughs> jako byla síla. Fakt se. A do, a navíc se tam podařilo něco, co je obdivuhodné, a to v tom směru, že jste nám ohlásili další turnaj. Mm -hmm. Ostravu ta je pro kolik tisíc? Myslím, že 12? Uh, ne, ne, jako hala. Jako hala jako taková celá, tak je přes 10 tisíc, ale my jsme 11, pustili 7. do prodeje 11, ano, ale my jsme pustili do prodeje nějakých půl, kvůli toho, že máme tu jednu z těch stran vyločenou zase kvůli té letky velké pora. A s tím, že ta hala v Ostravě je taková, že ze všechny... Mimochodem v tu chluku, kdy vypustili lístky a oznámili to, tak uh, Ticket portál se totálně zhroutil. <laughs> čtyři strany jsou poměrně velké, že na každé z těch stran je, samozřejmě dvě jsou dominantní a dvě menší, ale i ty menší mají několik jako nižší tisíce prostě míst. Takže když je vyločíme, tak nám tisíc až dva tisíce míst jako odpadly. Je to na jednu stranu škoda, na druhou stranu ta letka a, ta, a, to podium dělá svou práci. Je to něco, kde, co diváci nikde jinde nevidí a jako dělá to dojem. To myslím, že to je pravda. Prostě to je pravda. Tu Velkou letku, ty fotky na tom a když ten zápasník nastupuje, najednou vidíš, že je ten člověk maličký oproti té ledce, tak to fakt dělá dojem. To ano. teď, jak jste měli vyvýšenou, tak se říkal, že by aby nikdo nespadl, mm, to byla výška. To byla, byla, byla. To by bylo nepříjemný. A, no ale za jak rychle jste to prodali, těch 8,5? Uh, hodin. V hodin. Včera nás nějakých jako 15 lístků. To znamená jeden tam, jeden tam, jeden tam, takhle. Takže v řadech hodin. Wow. To je neuvěřitelné. Ne? Jsme rádi, jsme rádi, moc rádi a těšíme se. Do... Já, já osobně se těším hrozně do Ostravy, všichni víte, že já pocházím z Karviné, takže to je moje srdcovka a moje okolí, ale i fanoušci obecně si to žádají dlouho. Pořád se nás ptají, kdy bude Kleš v Ostravě, kdy to konečně bude, tak už víme, kdy, v červnu. No. Vy jste tam už oznamovali i nějaké zápasy, jestli se nepletu? Oznamili jsme jeden, Hanka Gelnárová proti Michále Dostálové. Jo, jeden, ale pak, jak jsem tam mluvil s někým, tak jako v zákulisí to tak mi někteří se hlásili k tomu, že tam budou, tak to nebudu prozrazovat. Tedy. Děkuju, děkuju. <laughs> ale ještě se vlastně vrátím. Jsi si vědom toho, co se vám povedlo teď v případě toho hlavního zápasu vlastně? že jste tam měli tedy uh, Bejra, což je vaše taková stand uh, častá hvězda, uh, ale tím, že jste vlastně povolali uh, uh, Jaromíra Soukupa, tak to najednou, a právě proto se tam, jestli jste si všimli, jste překročili ještě nějakou svoji jakoby velkou bublinu těch, co mají rádi bizar, uh. ale ještě najednou byli lidi zvědaví, jak ten Soukup dopadne. Uh, uh, nemám ještě tvrdá data prostě ze to je, to je to, co Lesy řešil tady, že aby se Clash dostal dál, tak musí zaujmout lidi, kteří i koukají na televizi, jo, čtou noviny a podobně, nejenom tu mladší generaci, která kouká na internet, na TikTok atd. a tedy. a nějaká čísla. Ale co tak zatím komunikuji s přáteli po telefonu, tak mi říkají, že, že zase tento gala večer sledovali lidi, kteří ten minulý ještě třeba ani neznali. Že fakt ty bubliny se propíchly, starší publikum jsme přilákali, mm -hmm. takže takže i v tomto směru jako spokojenost. Takže máš v sobě tak, taky ten exhibicionismus, co si mám. A to je, to je hezky jsme navedl, protože my jsme Den po gale večeru, včera, v neděli. Mm. Já jsem tady měl maminku, tetu z Polska, velkou rodinu a šli jsme s nima a s Denčou se projít po Praze, kolem řeky mm. a tak dále. A, a já jsem se v Praze narodil, mamka mi vyprávěla tady, co, kam jsme chodili spolu a šli jsme kolem takové ulice a ona mi řekla, že je, když jsi byl malý, měl jsem asi dva nebo tři roky. Měl jsem na sobě džinovou soupravu, mi řekla, a byl jsem prostě hrozně maličký a byl tam někdo, kdo měl loutky, a hrál si s loutkama a já jsem uh, tam šel jako dítě k těm loutkám, které byly vyšší než já a dělal jsem taky takhle, jako, jak, jak, ty loutky. A kolem najednou se sebil několik desítek lidí, všichni si mě fotili a točili a já jsem si to užíval už tehdy. Pri. A já jsem řekl, mám. Ale <těk> tím... si to má v sobě od OK. <těk> Asi... to byl moment, kdy se ve mně vzbudilo to, že, že, prostě se před kamerou cítím dobře, že mi to nevadí. A tak jsme si dělali srandu, že tam, byl vzni... tam, vlastně vzniklo to, kde jsem dneska. Jako, no. O, tam bude ještě nějaký pokračování a to úplně řešit nebudu. Lesy je před kamerou přirozený. To se mně hrozně líbí je super, není nervózní, zvládá to a zvládá to fakt s poker Což je hrozně důležitý, protože u těch tiskovek on si nemůže dovolit to, co si dovolil Jíra. Což bylo hrozně špatně. Urážet účastníky. Jo? Bejt agresivní, bejt zlej, bejt protivný, vysmívat se, bejt arrogantní. To jsou věci, které nepatří k moderátorovi. Nepatří. Jo. Lesimu bych někdy strašně rád viděl za to, co se děje, na to, co se děje za očima co tady za touhletou maskou, co se odehrává tady, na co myslí a tak dále. To by asi byl trošičku jiný cirkus. Každopádně, chtěl jsem řešit to, jaký je lesy člověk, nebo jak ho vnímám já, protože spousta lidí ho úplně zbytečně vnímá negativně. A nevím proč. Jo. Lesy je bývalý bojovník. Myslím si, že je bojovník která do dneška. Ok. Lesy je bývalý profesionální bojovník. Lesy je na svůj věk bych řekl abnormálně vyzrálej. Ví, co chce, ví, kam to chce dotáhnout, má docela, řekl bych, vyrovnaný názory a umí zachovat kamenou tvář umí zachovat nějaký dekorum. To je absolutně fantastický. Ten borec má neuvěřitelné množství kvalit. A myslím si, že Clash se posouvá takhle z obrovsky dopředu, hlavně díky Lesimu. Díky tomu, že tomu drží úroveň to drží v nějakým levelu a kdyby to bylo na jírovi, sorry, můžete mít, nemusíte mít rádi jíru jako speakera, ale kdyby to bylo na jírovi, tak Clash je na úrovni Red Faceu, nebo kousek nad něm. jenom. Jo? Prostě moc, když to Clashy se povedlo otáhnout do úplně fantastických sfér a furt roste a furt uh, bobtná a furt uh, se tak nějak jako projevuje stylem Stoupajícího ambiciozního projektu. Redface? Redface se zasekl někde u velmi špatného moderování, u velmi špatných kostýmů a u velmi špatných účastníků. Takže Redface se zasekl někde v bahně. Buďme rádi, že tam se nezasekl Clash. Jednička, dvojka byla taky marná, že jo? To byla pomalu tělocvičná a hotovo prostě. Ale vezmeme to tak, za sedm dílů, dva roky a nějaký drobný, se dokázali úrovňově, projevově, PRkem, vším vyškrabat do neuvěřitelných výšin. A Lesy je podle mě chlap na svém místě. A jako bývalý fighter se našel ve fight sportech, ale hlavně se našel v tom správném fungování. Já mám Lesyho obrovský rád. Je mě sympatický tím, že právě drží tu kamenou tvář. Dr já mám velké zkušenosti s uh, komunikací s lidma a vím, jsem si jistý, že bych neudržel ve spoustě míst kamenou tvář, kde ji udržel lesy. Umí to rázně utnout, umí to naopak přiživit, což je absolutně super, ale nikdy nesklouzne do toho vulgárního verbálního bahna velký palec nahoru za mě. Dejte mě vyvědět do komentářů, co si o lesi myslíte. Jaký je podle vás, um, co se skrývá za touhletou de facto kamenou tváří a jestli ho máte nebo nemáte rádi. Jestli vám tam sedí, nesedí, jestli byste tam chtěli někoho jiného, nebo jestli je jíra podle vás lepší. Odebrat, lajkovat, sdílet. Přijít za náma live na Twitch, OK? Checknout mý coffee a hlavně bejt v pohodě. Ču, ču, čau, čau, čau.